Vítám vás u sledování 17. týdenního vysílání Brušperské televize v roce 2016, které můžete sledovat od soboty 23. dubna ve vysílání regionální televize LTV+. V pondělí začaly zemní práce na budování dalšího parkoviště ukrytého bazénu. V neděli proběhl ve sportovní hale Region Cup mistrovství České republiky Majoretek. Fotbalisté SK Brušperk doma prohráli s mužstvem z Čeladné 0-4. Ale teď na začátku budeme pokračovat v poznávání toho, co je v krytém bazénu skryto před zraky návštěvníků. Více vám už prozradí ředitel základní školy Vojtěcha Martínka Aleš Vyvíjal. Ano, za sebou máme, řekl bych, dny, kdy opravdu návštěvnost překročila i 500 lidí. Takže z hlediska zatížení toho bazénu to byly opravdu už solidní zkoušky. Dá se říct, že velký bazén, bychom řekli, absolutně bez problémů, tam vše funguje, jak má. U těch menších bazénů, jako je Virpulka nebo Brouzdaliště, tam je to samozřejmě velmi odvislé od ukázněnosti návštěvníků, protože ten objem vody ve Virpulce je poměrně malý, ta Virpulka sama o sobě má zhruba 2 kubíky vody, Brouzdaliště je o něco málo větší, ale tím, že třeba do Virpulky, když si představíme jako doma ve vaně, je to v podstatě větší vana, když přijdou lidi, kteří nejsou příliš osprchovaní, nedodrží třeba i plavky, tak podle těch našich požadavků, když se nám tady tlačili šortkaři, tak prostě kvalita té vody rapidně rychle klesá a všechno to znamená o tom, že je nutno vodu doředit, nachemizovat a dohřát, což samozřejmě je pak problém, protože někteří zákazníci jsou rozčarováni, že třeba voda ve Vířivce podle jejich představ by mohla být teplejší, ale holt ty chemické požadavky, ta kvalita hygienická prostě je prvotní. Takže nezbývá jiná možnost, než vodu vlastně ředit, vyměňovat a je nutné i dodržovat určité technologické přestávky. Proto třeba ve Vířivce jsou nastaveny cykly, kdy probíhá ten masážní režim a pak vlastně je vypnutý a ta voda se znova filtruje, čistí a potřebuje si takzvaně odpočinout. U toho Brouzdaliště je to obdobné, tam bohužel se nám stává, že třeba i dospělí, přestože je to bazén pro malé děti, si lehnou na to dno Brouzdaliště a je jim tam příjemně, bohužel zase ten objem vody je poměrně malý a ta voda se rychle kazí. V pondělí začaly zemní práce na budování dalšího parkoviště ukrytého bazénu v dolním rohu areálu SK Brušperk. V pondělí začaly zemní práce na výstavbě parkoviště na jihovýchodní straně fotbalového stadionu. Z důvodu zvýšení počtu parkovacích míst pro návštěvníky sportovní haly a plaveckého bazénu byl zpracován projekt pro parkoviště, který předpokládá vybudování celkem 72 parkovacích míst s jednosměrným nájezdem z komunikace pod stadionem a výjezdem na komunikaci nad stadionem. V první fázi byla zvolena varianta vybudování 26 parkovacích míst. Podle obsazenosti parkovacích stání to bude buď varianta konečná, nebo v opačném případě se přistoupí k rozšíření počtu parkovacích míst podle původního projektu. Současně s touto stavbou byla zahájena stavba chodníku spojící vstup do sportovní haly a bazénu s chodníkem vedoucím kolem krytého bazénu. V neděli proběhl ve sportovní hale Region Cup mistrovství České republiky Majoretek. Přestože účast byla rekordní, tak pořadatel AP klub Brušperk vše zvládl bez chybičky a navíc všechna soutěžící děvčata postoupila na mistrovství Moravy do Vyškova. Letošní rok se zúčastní 5000 Majoretek a bude zhlédnutí, tady čtu přesně, 7000 koreografií. Ne, 7000, pane, já se omlouvám. Obrovský pohled, protože dnes uvidíte největší
je sluníčko nám svítí a když se podíváme za sebe tady na tu krásu a radost pohybu, které nám maželetky předvedou, tak ten dnešní den nebude mít chybu. Chtěl bych, když tady bylo velké vítání, chtěl bych také zavedení města přivítat všechny účastnice dnešního Radio Cupu, kde se scházíme opět po roce a popřát jim, ať se jim může vydařit tak, jak se jim to dařilo v tréninku a podali nejlepší výkony. Vítám zde i paní prezidentku Národní asociace mažoretek, které bych při této příležitosti chtěl poděkovat za poděkování město Krušberk, za podporu našeho AP klubu, který už k tomu Krušberku neodmyslitelně patří. No a všem nám přeji hezké zážitky, no a ten hezký den. Tak v neděli 17. dubna 2016 proběhl už čtvrtý Region Cup v Krušberku. Byli jsme požádáni mažoretkovou asociací o znovu organizování, protože tady všechno klape na jedničku z jejich pohledu, takže jsme byli rádi a letos Region Cup v Krušberku byl vyhlášen za nejobsazenější a nejkvalitnější. A i co se týče organizace, jsme slyšeli jenom slova chvály, což nás teda velmi těší. No a bylo to pro nás příjemné také v tom, že všechny naše skupiny postoupily do semifinále a některé přímo do finále v Hradci Králové. Protože Region Cup je vlastně kvalifikačním kolem, proto aby mažoretky mohly postoupit do semifinálového kola na mistrovství Moravy, které se koná ve Vyškově. No a skupiny Pompon Classic postupují přímo do finále a to se bude konat v Hradci Králové na konci května. Tak přijeli tady skupiny ze 13 měst Moravy. Letos byly k vidění také skupiny Mix, které byly možná pro mnohé diváky novinkou. Jsou to skupiny, kde jsou povoleny zároveň obě náčiní, a to znamená hulka a pompon. No a již tradičně největší skupiny přijíždějí z Jeseníku, jsou to skupiny z tanečního studia Lenky Bachové, které jsou i mistryněmi světa. Dále největší skupinou jsou krokodýly z Ostravy, kteří se věnují hlavně hůlce. Trendy jsou pořád zrychlovat, více tančit, více házet s hulkou, s pomponem, prostě neustále, aby to bylo dynamičtější, takže jsou kladeny velké nároky na tréninky, takže musí se přidávat na gymnastice, na baletu a i na španělských rytmech a i na aerobiku. Takže je to čím dál tím víc možná složitější, také pravidla se stávají méně přehlednější, ale my se snažíme tedy se každoročně na pravidla školit, tak abychom mohli všechno splnit, no ale také je pravda, některé týmy odpadly, některé nám přibyly, ale řekla bych, že v České republice dělá tento sport stále více děvčat. Na počet máme letos vlastně v mistrovství 700 choreografií a přes 2500 mažoretek pouze v naší asociaci a v České republice existují asociace 3, takže dělá to stále větší počet děvčat. Individuální výsledky pro nás byly úžasné v tom, že taky nečekali jsme až některá ocenění, takže v kategorii senior máme vítězky, máme zlatou medaili. Dále máme v duu také krásné 5. místo a 7. místo a všechna dua nám teda postupují přímo do finále České republiky. Dále v solech Tereska Masopustová obsadila krásné stříbrné místo a Jana Šimonová s Natalkou Laníkovou 2. a 3. místo. No a pak jsme tam měli 5. a 6. místa v kategorii show a postoupila nám i kadetka Barborka Stričková v pompon show z 5. místa přímo do semifinále. Semifinále, to znamená mistrovství Moravy, se koná 7. a 8. května a my tam pojedeme, všechny pomponové skupiny budou 8. května, takže nám držte pěsti. V
Fotbalisté SK Brušperk ve čtvrtém jarním kole v utkání Pravdy krajského přeboru první A třídy skupiny B doma podlehli vedoucímu mužstvu z Čeladné vysoko 0-4. V sobotu 16. dubna přijel do Brušperku vedoucí tým soutěže fotbalisté TJ Čeladná v zelených kruhovaných dresech. Brušperk byl v tabulce třetí a tak se jednalo o utkání Pravdy, protože domácí hráči v přípravě tréninky vyloženě ignorovali. Někdy přišlo na trénink jenom 6 hráčů, jak prozradil trenér. Zpočátku bylo utkání vyrovnané a domácí si vypracovali několik šancí. Ale šance hostí byly nebezpečnější a častější. Ukázkovou akci předvedl brankář hostí poté, co chytil roh, rychle rozehrál a po chybě bránícího hráče domácích běžel útočník Čeladné sám na branku, ale těsně minul. O chvíli později po ztrátě míče před vlastním pokutovým územím bylo v 16. horko, ale v poslední chvíli brušperští míč ukopli na roh. A převaha hostí a spalování šancí pokračovalo. Domácí se dostali dalekonosné střele, ale hostující brankář byl na místě. A pak přišla vyložená šance a domácí před koncem poločasu mohli jít do vedení, ale hosty podržel se štěstím opět brankář. V druhém poločase šli hosté po rychlé kombinační akci, která začala v jejich 16. do vedení. I po další šanci po trestném kopu mohli hosté skórovat, ale střela byla slabá. A následoval další závar v domácí 16. Odpovědí byl centr z trestného kopu před 16. hostí, ale centr adresáta nenašel. Pak se po odstavení brušperského útočícího hráče vydal k perfektnímu solu obránce hostí a po kličce v 16. naservíroval míč spoluhráči, který obstřelil domácího brankáře a bylo to 2-0. O 5 minut později domácí obrana zaspala a hosté zvýšili po rychlé akci na 3-0. Domácí úplně odpadli a tak hosté opět po krásné kombinační akci zvýšili na konečný 4-0. Vážení diváci, naše 17. týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2016 končí. Já se s vámi loučím a příští týden na shledanou.